Čau, bratranče. Máš tu nějaký žrádlo? Ne, žádný, nic tu nemám. Kyšo, co to sakra natáčíš? Jsme čorkaři, netoč nás. Sklapni, Reji. Odprejskni. Jasně, promiň. Tak o co jde, brácho? Máš nějaký problém, zlato, ha? Jako ta ženská včera, co měla malý problém s tím, že se mi náhodou vlez do okna, co? Ale že měla pěknou prdelku, co, zlato? Nic takového. Tak co teda, zlato? Někdo se snaží dostat mezi mě a Kyšu. Někdo ti ošoustal holku? No, víš. Já bych si dal taky říct. Ani náhodou. Jak to, že jsi pro mě neuchoval? No, Jsme ano. rodina, Negře. Ono to je trochu... Jak se tak trochu šoustá, Kyša, brácho, ha? Jako, že si svlíkneš jen jednu nohavici? Nebo že se ti do toho ani moc nechce, protože máš na práci něco lepšího? Dost, Reji, tak to nebylo. A mohl bys prosím tě říct svým negrům, ať na mě nečumí. Hele, Negře, couvni, brácho, ale dávej na ně pozor. Tak jak to teda bylo, Kyšo, ha? Poslouchej mě. Poslouchám. Už se těším, až toho grázla skopu. Vylez, sráči! Nech toho, akorát ho naštveš. A co má bejt, ha, Kyšo? On by se měl spíš pořádně snažit nenaštvat mě. Nenaštvat tebe? Ukaž se mi! Přestaň, nech to! Dost! Co to sakra je? Duch, Rej. Jakože duch? Jo, duch! Duch mrtvýho? Duch! Jo, Reji, to se ti celou dobu snažíme říct. Blbečku. Co je? No tohle? Báni? Kde máš věci, bratranče? Ani hnout, brácho, chtěl jsi mě zabít. Nechtěl, Rej! Bože! Můj nábytek! Ale zlato, musíš uznat, že to bylo působivý.